Ahoj fitfabáci, v dnešní lekci budeme brát ohled na lidi s bolestmi kolen. Více už nám k tomu poví naše fyzioterapeutka Terka. Teres, co nás dneska vlastně čeká? Ahoj Katý, ahoj všichni, já vás taky moc vítám. Dneska nás čeká komplexní posílení celého těla. Nemyslete si, že to bude nějaká flákárna. To rozhodně nebude. Takže já teda můžu cvičit, když mě bolí kolena? Katý, je určitě potřeba na bolest brát ohled, protože má ochranný charakter, takže je potřeba dodržovat nějaká režimová a pohybová opatření. Ale dalo by se obecně říct, že pohyb je vlastně pro klouby daleko víc prospěšný než škodlivý, protože pohybem se kloub vlastně promazává, zvyšuje se elasticita a flexibilita okolního vaziva, posilují se svaly a tím se tak ten kloub stává odolnějším a stabilnějším. To jsou super informace, takže jdeme si máknout? Jdeme si máknout! Ahoj! Vítejte v programu Fit Fab Well. Já jsem Katý a provedu vás dnešní lekcí, která se jmenuje Wellný a je zaměřená na ruce, břicho, zadek a stehna. V dnešní lekci budeme potřebovat gymnastický míč a také činky. Samozřejmě, pokud tyhle pomůcky doma nemáte, ukážeme si i verzi bez nich. Jak už vyplývá z názvu, dnešní lekce bude šetrná na kolena. Takže pokud máte problémy nebo bolesti kolen, dnešní lekce je přímo pro vás. Základem pro šetrné cvičení na kolena je vhodná a kvalitní obuv. Ta zmírní nevhodné došlapy. Pozor, bude změna vysoký kolena. Tak, pojďme se podívat, koho tady máme. Po mé pravici je Andrejka. Andrejka nám dneska ukáže jednodušší verzi. To znamená, že jí dnes nečekají žádné skoky ani nevhodné došlapy a všechny cviky si odcvičí velmi pomalým tempem. Naopak Andy, jak vidíte, má závaží na nohou, činky a všechny cviky odcvičí co nejvíc a s největší energií. Nezapomínejte se u tohohle cviku od temene vytahovat. Ramena máme krásně zasazená vzadu, otvíráme tím hrudník. A samozřejmě, jako vždy, se nezapomínáme usmívat. Tak pozor, bude změna. Výborně. Krásně vám to jde a my se jdeme podívat dozadu. Tak, tady máme Niky. Niky je naše PR manažerka. Určitě si ji pamatujete také z videí Party a Robotic Stronger. Niky kromě toho taky ráda tančí, běhá a celkově prostě sportuje. A tady na druhé straně je naše Hančí. Hančí ta s námi moc ráda tančí a taky krásně cvičí. Hančí si můžete pamatovat například z našeho letního soustředění a nebo z lekce Work. Hančí také moc ráda běhá. Tak. Výborně, tak my jsme zahřátí, takže se jdeme protáhnout. Vezmeme si rovnou míč. Tak. Sedneme si tak, aby jsme měli oporu krásně o nohy a vytahujeme se do výšky. Necháme klesnout hlavu na jednu stranu. Stále se vytahujeme a zasazujeme ramena dozadu. Tím krásně otvíráme hrudník. Nezapomínáme pravidelně dýchat. A na druhou stranu. Výborně. Usmíváte se? Usmívaj se. Super, tak. Teď jsem si na vás připravila něco special. Lehneme si na míč a zkusíme se na něm krásně
poválet. Teď máte možnost se asi poprvé v téhle lekci a taky naposled úplně uvolnit. Teď nemusíte mít zatnutý žádný svaly. Naopak si všechno zkuste úplně uvolnit a malinko se tam pohoupat. Krásně si tím protáhneme záda a bedra. Tak. Ještě se nadechněte a vydechněte a pomalu se budeme zvedat nahoru, ale pozor, ať se vám nezamotá hlava nebo vám ten míč neujede. Tak. Dobrý. Ježiš, to je super, jsme to zvládli. Tak, vrátíme míč a jdeme na zem. Sedneme si do překážkového sedu. To znamená, že máme jednu nohu pokrčenou, druhá je natažená, máme ji ve fajfce, vytáhneme se nahoru a zkusíme se malinko přiblížit k té noze. Ale pozor, jenom tak, aby jsme měli krásně rovný záda. Andrejka si pomáhá ručníkem. A zároveň, kdyby pro vás tahle pozice byla moc nepříjemná, tak tuhle nohu si můžete ještě malinko natáhnout, abyste nezatěžovali koleno. Výborně, vyměníme nohy. Tak. Zase se krásně vytáhneme do výšky a jdeme mírně dopředu. Super. Ještě se podíváme tady na Andy. Andy je krásně vytažená od temene nahoru. Má nádherně rovný záda. Super. Tak. Můžeme povolit. A dáme si ještě nohy přes sebe. A ukloníme se na jednu stranu. Pravidelně dýcháme. Je to úklon, ne předklon, takže nechci vidět, že se mi tam takhle choulíte. Máme krásně otevřený hrudník. Výborně, vrátíme se zpátky a jdeme to samý na druhou stranu. Zase s výdechem. Bezvadný, hlava je pořád v prodloužení páteře. Protáhneme ruce, ty si dneska trošku zapracujou, tak ať si je připravíme. Výborně. Pořád se vytahujeme nahoru. A dáme jí za záda. Tak. Krásně. Pravidelně dýcháme. Povolíme to samé s druhou. Zase, kdyby pro vás byl ten turecký set nepříjemný, můžete si ty nohy dát malinko víc dopředu. Tak. Výborně, Andrejko. A jdeme dozadu. Ještě se jednou nadechneme. Vydechneme. Ještě jeden nádech. A výdech povolíme. Bezvadný. Takže my jsme krásně protažený, takže se už jenom napijeme a jdeme na to. Sadě nás každý cvik čeká jednu minutu. Jste na to připravený? Tak jo, takže si vezmeme činky, vezmeme si míč a jdeme na to. Zase si sedněte krásně na kraj, opíráme se o nohy. Máme krásně vytažený záda, vytahujeme se od temene a můžeme začít. Každým výdechem jdeme nahoru. Tohle je výborný cvik na posílení paží. Zároveň, tím, že tady balancujeme na tom míči,
Tak zatínáme i břišní svaly, takže nám pracujou nejen paže, ale i bříško. Výborně. Tak, zase se vytahujeme od temene nahoru, máme rovná záda a otevřený hrudník. Andrejka jede bez činek, ale nebojte se, že byste si nemákli. Andy, makáš? Výborně. Tak, super. Ještě si dáme 8 a 7. 6, 5, 4, 3, 2 a poslední. Výborně. Položíme míč, necháme si v ruce činky a jdeme na zem. Tady si dejte pozor, abyste měli nohy položený na podložce. Jdeme do mírného záklonu. Andrejka opět cvičí bez činek a začneme rotovat ze strany na stranu. Tak. Tohle je výborný cvik na posílení středu těla. Určitě začínáte cítit bříško, že jo? Podíváme se tady na Andy. Andy má těžší činky, tudíž maká ještě o něco víc. Kdyby si to chtěla ulehčit, tak může jít trochu nahoru, tím pádem jí nebude tolik zabírat bříško a nebude to tolik náročný. Ale Andy to zvládne, takže může zase zaplout hodně dolů. Tak, Hančí, pozor. Krásně se mi tady narovnej. Výborně. Klidně nemusíš jít tolik dolů, ale ať máš krásně rovný záda. Super, Niky, výborně, holky, jste skvělý. Tak, minutu máme za sebou. Můžete zastavit, vezmeme si zase míč. Činky si můžete nechat v ruce, budeme je potřebovat. Tak, zase si krásně sedneme na ten míč. Tak, opět se vytahujeme nahoru. A můžeme začít. Opět s každým výdechem jdou ruce nahoru. Tady si dejte pozor, já vám to ukážu na Andy. Aby ve chvíli, kdy ty ruce jdou dolů, aby to byl pořád tak. Není možný, aby vám ty ruce spadly. Jo, tohle je špatně, prosím vás, takhle to nechceme. Andy jde i dolů krásně tahem. Je to vedený pohyb, ne pád. Super, krásně, Andy, cítíš svaly? Je to makačka na paže, tak pojď. Andrejka jede bez činek, ale maká stejně kvalitně. A holky, výborně, tady se mi vytáhne ještě malinko. Super, ježiš, vy jste skvělí. Tak jo, tak dáme si ještě 8, 7, 6 a 5, 4, 3, 2 a poslední. Super. Andy, ještě nás to čeká jednou. Prosím tě, ještě mi neumírej. Tak, položíme činky, dáme na stranu míč. Tak, máme tady ručkování do plenku, prosím vás. Ukážeme si, jak vypadá správný plenk. Andy, pojď do plenku. Tak. Máme ruce přímo pod rameny a máme rozložený prsty. Pojďte na to. Krásně si tam vyručkujeme, tam si chvilku pobudeme a jdeme zase zpátky. Jo, krásně. Tak. V tom plenku, prosím vás, je důležitý mít hlavu krásně vytaženou v jedné linii zad. Nepropadáme se v bedrech, ani nejsme moc nahoře. Jsme v jedné krásné rovině. Super, Andy. Dík. Tak. A Andy, kdyby si to chtěla ještě malinko stížit, tak může ve chvíli, kdy dojde nahoru, vyskočit. Krásně. Ale nebude mít trápit, to můžete zkusit doma.
Andrejka tady jde jenom nahoru, krásně si zvedne a jde pomalu zase zpátky. Tak, výborně, já si dám spa s vámi. Já vám to ukážu ještě ze strany. Výborně, já myslím, že nám to stačí, ne? Já si myslím, tak, vezmeme si míč, Andrejka cvičí bez míče, lehneme si zase na záda, tak, dáme si prosím vás ten míč mezi kolena a dlaně, zvedneme nohy nahoru a s každým výdechem zatlačíme ruce a kolena proti sobě, pojďte na to. Povolíme. A znova. Tak, tenhle cvik je hodně náročný, prosím vás. Čeká nás celou jednu minutu. Takže kdybyste náhodou nemohli, tak zkuste tady verzi Andrejky. Andrejka cvičí bez míče, tlačí kolena proti rukám a maká si, myslím, hrozně moc. Takže kdyby to na vás už bylo opravdu těžký, položte si míč a cvičte bez něj. Tak, ale pozor, nezapomínáme se stále vytahovat do výšky, od temene nahoru, ramena máme krásně zasazená vzadu, otvíráme hrudník. Tak, Andy, cítíš břišní svaly? To je dobře, protože tohle je výborný cvik na břišní svaly. Tak já už vás nebudu dál trápit, položte míč a vydechněte. Byla to makačka, já vím, ale ještě nás to čeká jednou. Tak, výborně, položte míč, čeká nás přechod z nízkého do vysokého plenku. Andrejka si podloží kolena a zůstane na kolenou. My ostatní zkusíme ze začátku držet plenku, kdyby to nešlo, sejdeme dolů. Jo? Pojďte na to. Tak, máme krásný plenk a jdeme. Jedna a druhá. Jedna a druhá. Tak, já se na vás podívám, jak vám to jde. Krásně. Tak, Andy. Zase máme krásně hlavu v prodloužení páteře. Nejdeme bedrama moc nahoru, jsme v krásném prkně. Super, krásně ti to jde. Tak, výborně Hančí, super, krásně vám to jde holky tady vzadu. Super Niky. Tak, Andy jede, prosím vás, Andy opravdu dneska si mákne. Má můj obdiv. Ještě si dáme tři. A dva. A poslední. A stačí. Pojďte na zem. Super. Hele, jste skvělí. Máme před sebou poslední cvik. Vemte si míč. Pojďte se na něj hezky zase sednout. Dáme si poslední cvik. Držíme krásně břišní svaly a zvedáme jednu a druhou nohu. Tak, tady nahoře tu nohu zkuste co nejvíc fajfkovat, jo? Andy, ukaž, jak je to špatně, půjde ti to v těch botách. Tak, tohle je špatně, prosím vás, jo? Takhle je to správně. Zůstat, prosím tě, jo? Podíváme se na Andrejku. Andrejka se drží míče. Je to jednodušší varianta, protože vám drží víc stabilitu. Super, Andy. Pozor jenom, ještě se malinko přesuň takhle dopředu. Bezvadný. Holky, co? Je to dobrý? Já myslím, že je to úplně super. Tak jo, ještě si dáme tři. Tak,
kdybyste chtěli ještě těžší variantu, pustíte se a budete zkoušet balancovat bez držení míče. Andy, výborně. Super, ona u toho dokáže i tančit. To je fakt bomba. Hele, stačí, pojďme se napít a dáme si to celý znova. Dobrý. Tak jo, řekněte mi, co pro vás bylo nejtěžší cvik. Tak jo, tak víte co, tak ho tam teď nedáme. Jdeme na to. Vezmeme si činky, vezmeme si míč a jdeme na to. Tak, zase se krásně vytahujeme. Jste ready? Jste ready. Tak, zkuste malinko přenést váhu dopředu, tak abyste ji měli opravdu krásně rozloženou v celých chodidlech. Opět se krásně vytahujeme a pravidelně dýcháme. Výdech je, když jsou ruce nahoře. Tak, výdech. A výdech. Výdech, super, odložíme činky. Nebo víte co, ještě si je nechte, odložte jenom míč a jdeme na zem. Tak. Andrejka, opět verze bez činek. Tak, krásně se vytahujeme a jdeme ze strany na stranu. Výborně. Víte, jak budete mít krásně zpevněný střed těla po tomhle cviku? To budou břicha. Tak. Výborně. Zase připomínám, máme krásně položená chodidla úplně až na zemi, co nám to boty dovolí. Andrejka, nejde tolik do záklonu, je víc vepředu, Andy víc maká. Tak, super. Stačí. Tak, vezmeme si zase ten míč. Necháme si v rukou činky. Máme tu jeden z posledních cviků, tak si ho užijte. Pojďte na to rovnou. Zase krásně uvažujeme. Opět se vytahujeme nahoru od temene. Zároveň tím posilujeme břišní svaly. Krásně balancujeme na míči. Tak, už sejtíte ruce? To je dobře, to je dobře. Tohle je totiž cvik na paže. Ještě poslední tři. A poslední, výborně. Položíme činky, odložíme i míč a zase si jdeme zaručkovat hezky do toho plenku. Tak, pojďte rovnou na to. Krásně si tam odťapeme, tady se srovnáme do krásného plenku a jdeme zase zpátky. Ještě jedna důležitá věc, Andy, pojď do plenku. Tak, a ve chvíli, kdy je Andy v plenku, tak nemá úplně zamčený lokty. Andy, takhle. Takhle je to špatně, takhle my to nechceme. Takhle je to správně, ona je má malinko pokrčený. Výborně, pojď nahoru. Super, krásný, ještě si dáme jeden dolů. Pojďte, ještě jeden. A pojďte nahoru a máme to hotový. Super, tak, vezmeme si míč a čeká nás zase ten brouk. Lehneme si hezky na zem. Zvedneme zase obě nohy i ruce a s výdechem tlačíme k sobě. A ještě jeden výdech. A nádech. A výdech. Tak, bezvadný. Já se podívám, jak jim to tady jde. Oni jsou úplně skvělí, já nevím, co bych k tomu řekla. Tak, bezvadný, Hančí, krásný. Holky, povolte, jste skvělí. Tak, a dáme si poslední cvik, pojďte na to. Sedneme si na míč a jenom zvedáme stehna. Tak, zase z každého
každým výdechem posílíme si přední stranu stehen. Znova připomínám, že máme fajfky, nemáme protažený kotníky. Tak. A vytahujeme se nahoru. Bezvadný, ještě jednou. A stačí. Super. Tak, přátelé, máme za sebou cvičení. My už se jenom protáhneme, máme to hotový. Tak jo, jdeme na to rovnou? Super. Tak, pojďte na zem zase. Dneska je to takový hodně tělocvik, že jdeme furt ze zhora dolů. Tak, vytáhneme se do nízký kobry a podíváme se doleva. Usmějeme se. Jdeme zpátky a doprava. A zase zpátky. Ještě jednou doleva. Opět máme zasazený ramena vzadu. Vytahujeme se od temene. Bezvadný. A ještě jednou naposledy doleva. Bezva. A doprava. Tak, zůstaneme na zemi. Lehneme si úplně na zem a přitáhneme si jednu nohu. Tak. Tady se zkuste dávat zadek co nejníž, kam to jenom půjde. A zase pravidelně dýcháme. Tak. Krásně, výborně. Jenom si dejte pozor, abyste se na úkor toho zadku dole nevybočovali, jo? Jste pořád krásně v jedné rovině, tak jako Andrejka. Tak, vyměníme nohy, jdeme pravou. Bezvadný, můžete si ji tam přitáhnout rukou. Stále pravidelně dýcháme. A jdeme zpátky. Ještě si chytíme nohu ze zadu. Protáhneme si přední stranu stehen. Krásně. Můžete si lehnout na jednu stranu. Bezvadný. A pustíme to samé na druhou stranu. Tak. Ještě se jednou nadechneme. Vydechneme a pustíme nohu. Pomalu se zvedneme nahoru. Tak. Krásně. A jdeme rovnou nahoru do bojovníka. Máme jednu nohu vepředu, druhou vzadu a zkusíme se vytáhnout nahoru. Tak. Tady byste měli cítit, jak se vám protahuje přední strana stehen. Cítíte to? To je výborný, tak to děláte správně. Stále se vytahujeme nahoru. A povolíme, půjdeme druhou nohou dozadu. Vytáhneme se nahoru. Záříme v hrudníku, usmíváme se. Už jsme skoro na konci. Tak. A jdeme zpátky. Tak jo, já vám moc děkuju za pozornost, tohle byla lekce velmi, já jsem Katý, tohle je můj tým a my vám moc děkujeme, že jste s námi došli až na konec. Ahoj!